Hezký den. Dnešní video patří tématu rozhodování se. Takové to, co mám dělat, když nevím, co mám dělat. Jak se mám rozhodnout mezi variantou A, B nebo C? Co mám dělat, když nevím jistě, jestli to, pro co se rozhoduji, je to správné rozhodnutí. Takže dnešní video bude o rozhodování. A podělím se s váma o několik přístupů, které můžete používat, když se rozhodujete, jestli například, a to můžou být velké věci, malé věci, jestli zůstat ve vztahu nebo odejít, jestli do vztahu vstoupit, jestli někam cestovat nebo necestovat, jestli si něco koupit, ať už je to nějaká menší věc, jako třeba šaty, nebo větší věc, jako auto, nemovitost. Zkrátka, co můžete používat při rozhodování, tak abyste neudělali nějakou chybu, které později budete litovat. Jeden z tipů, který bych vám chtěla dát a který často využívám, je, že když se nedokážu rozhodnout, tak často bývá dobré počkat. Zkrátka, když nevím, zda A nebo B, tak ještě vyčkat, protože možná něco potřebuje v mezičase dozrát, možná mi přijdou nějaké další informace, možná se situace vytříbí a později jasno bude. Současně nechceme to rozhodování odkládat do nekonečna, a takže byste mohli využít několik dalších přístupů, které já si tak pro sebe nazývám maskulinní a femininní, i když, ať už jsme muž nebo žena, tak využíváme a měli bychom využívat všechny ty přístupy. Tak já začnu tím maskulinním. To může vypadat například tak, a možná už jste to slyšeli, že si zapíšete na kus papíru, a jaké jsou výhody a nevýhody dané varianty, jaká jsou ta pro a proti. A když pak ten seznam máte před sebou, tak možná budete mít větší jasno. Je to princip, který využívá určitého nadhledu, odstupu a současně i racionality, rozvahy. Tak to je ten maskulinní přístup. Současně, a pro mě osobně je velmi zásadní nebo zcela zásadní, je pak přístup, kterému říkám femininní, a to je přístup zacítím si to. Protože já osobně vím, že já potřebuju cítit to ano a nebo ne ve svém těle. Potřebuju to cítit v sobě. A znovu říkám, každý z nás můžeme být trošku jinak orientovaní a není špatně, pokud v sobě nikdy nemáte ten impuls v těle. Ale současně vím, že řada z vás, kteří mě posloucháte, to budete mít možná podobně a bude vám to rezonovat. A to je zkrátka to, kdy my chceme dát na ten pocit, který máme v těle, který k nám promlouvá jako ano, ano, to je ono, tohle udělej, a nebo je tam takové ne, není to ono, a to je odpověď. A nebo je tam nevím, a to nevím někdy může být ne. Tohoto principu mimochodem využívá například i Marie Kondo, kterou možná znáte ve spojení s úklidem a organizací prostoru. A ona má takový specifický přístup, že každá věc a i každé obydlí má svého ducha. Takže ona se pozdraví s tím bytem nebo domem, do kterého vstupuje. A zrovna tak přistupuje i k věcem, které jsou v domácnosti, jakože mají ducha nebo duši. A no každopádně, když chceme něco rozstřídit, ona říká napřed všechny předměty nebo všechny věci, které máš v určité kategorii, nanos na jednu velkou hromadu a pak ber jednu věc po druhé a zaciť si, jestli ti ta věc přináší radost nebo ne. A jak to poznáme, jestli nám přináší radost, že se nám pozvedne energie, že je tam takové rozradostněné poskočení nebo takový radostný impuls. A naopak, pokud je tam ne, tak tu věc držíme v ruce a je to takové A naše energie jde takzvaně dolů. A to je podle Marie Kondo znamení, že bychom se s takovou věcí měli rozloučit, a ve svém životě a ve své domácnosti si nechat pouze ty věci a předměty,
které nám tu energii pozvedají, které nám přináší radost. A to mě dává obrovský smysl, protože v našich domácnostech, v našich domovech trávíme většinou velkou část času a opravdu se na nás odráží to, čím jsme obklopeni. Jestli to jsou věci, předměty i toho běžného užití, na které když si sáhneme, když se na ně podíváme, tak nám přináší radost, a nebo jsou takové neutrální, a nebo dokonce nám energii berou. Tak ty by měly jít pryč z našeho života. No a stejným způsobem my se můžeme rozhodovat nejenom o tom, co si necháme a nenecháme v domácnosti, ale můžeme podobným způsobem přistupovat k rozhodnutím, která jsou větší a nebo i menší v našem životě a sledovat ten určitý proud energie, který máme ve svém těle. Jestli, když se zamyslíme nad nějakou variantou, tam přichází takové radostné vzpružení, rozproudí se nám energie v těle, cítíme příval radosti nebo adrenalinu a něčeho, co nás zásobí a naplňuje, a nebo je tam takové přešlapování, a nebo dokonce kdy na nás padne taková jako tíha a naše energie se zastavuje. Tak to jsou velmi důležité signály, které bychom v žádném případě neměli ignorovat, protože ve výsledku jde o to, jak se ve svém životě cítíme, ať už s tou kterou věcí, nebo s tím kterým rozhodnutím. A tenhle princip já využívám nejčastěji a pro mě je a bylo v mém životě zásadní, že jsem dělala někdy i velmi zdánlivě nelogická a nerozumná rozhodnutí, kdy jsem ale měla jasné ano ve svém těle, kdy jsem zkrátka cítila, že to či ono je nebo není dobré rozhodnutí. A tak věřím, že možná už jenom během toho, co vyprávím si i ze svého života, přivoláváte různé situace, kdy jste se rozhodovali, a že vám tohle zvědomění může být užitečné. A taky mě zajímá, jakým způsobem se rozhodujete vy a co se vám vyplácí, co vám funguje, a nebo co vám naopak nefunguje. A jestli přitom využíváte víc ty tělesné vjemy, pocity, energii, a nebo jestli využíváte víc ten racionální přístup, kdy potřebujete určitý nadhled, potřebujete fakta, a nebo jestli si myslíte, že oba ty principy jsou u vás v absolutní rovnováze. U mě jsou to jednoznačně pocity, ale to neznamená, že bych nevyužívala logiku a fakta. A pak bych chtěla ještě chvilinku mluvit o situaci, kdy v tom těle není ta odezva, kdy se nedokážeme rozhodnout, protože nevíme. A když by to bylo v kontextu toho předmětu, tak ho držíme v ruce a není tam nic. Není tam ani nahoru, ani dolů, je tam takové nevím, nevím. Což může být buď to znamení toho, že máme počkat, jak jsem říkala už na začátku, a pokud si to můžeme dovolit, tak zkrátka žádné rozhodnutí nedělat, žádný krok nepodnikat, pokud úplně nutně nemusíme, zkrátka posečkat. No a nebo, co nám může chybět, je určité oživení našeho těla. A to je potřeba ve chvílích, kdy jsme například dlouhodobě to tělo a nebo naše pocity umlčovali, kdy jsme něco cítili, ale my jsme se rozhodli, že tomu nebudeme naslouchat. Kdy jsme si řekli, to je nesmysl to, co cítíš, to je nesmysl to, co chceš, tohle je rozumné, takhle by se to mělo dělat, tohle se nehodí a nesmí a tohle naopak je záhodno, abys podnikla. A vy jste to udělali, protože jste se tak rozhodli, i když jste to necítili v sobě. A když takové kroky, taková rozhodnutí, která jsou rozumná, jsou z hlavy, ale jsou v rozporu s naším cítěním,
Když je děláme opakovaně znovu a znovu a znovu, ať už se to týká velkých věcí nebo i těch drobností, tak pak se můžeme dostat do situace, kdy už nedokážeme v sobě ten pocit, o kterém mluvím, vůbec najít. Jo? Je to jako kdybychom byli za sklem nebo za nějakou zdí a nepřichází tam žádný impuls. A co dělat v takových případech? Moje doporučení je tělo začít oživovat, znovu vnímat skrz pohyb, tanec, dech, zpěv, zvuk, doteky, masáže a další způsoby, které aktivují naše tělo a prožitek v našem těle, tak aby k nám znovu začalo promlouvat. K tomu patří i to, že si dovolujeme cítit i takové pocity, které bychom třeba nejraději neměli, které jsou nám nějakým způsobem nepohodlné, a to bývá smutek a frustrace a vztek, ale i ty jsou velmi důležité, protože my, pokud bychom chtěli být pouze na té sluníčkové straně a cítit pořád lásku a radost a všechny ty hezké věci, a naopak jsme jakoby zavírali oči nad většími a menšími frustracemi a smutky našeho života, tak no, i ta radost ve výsledku bude bez života. To znamená, že my potřebujeme v sobě prožívat celou tu škálu, aniž bychom se tím nějak zvlášť trápili a hodnotili to. A na závěr mám pozvánku, protože jsem před pár dny se rozhodla, že opět uspořádám i živý kurz pro ženy, a tím myslím fyzicky živý, fyzicky živé setkání. A bude to kurz Moudrost těla ženy, který je právě provázaný i s tím, abychom lépe podpořili své tělo v tom, že k nám promlouvá, že jsme si velmi vědomé těch signálů, které nám vysílá, a že v sobě máme jistotu, že sami v sobě cítíme takové ukotvení a bezpečí. Je to kurz, kde pracujeme skrz pohyb, skrz dotek, skrz sdílení příběhů, skrz hlubší vnímání svého těla, a zaměřujeme se i na oblast pánve, protože to je právě místo, kde jako ženy jsme, anebo bychom měli být ukotvené sami v sobě. Je to místo, odkud k nám promlouvá naše moudrost, odkud se ozývá naše intuice. Je to zkrátka zdroj našeho cítění a cítění sama sebe, vnímání sebe. Pokud je to něco, co vám rezonuje a současně byste chtěli využít této, dá se říct, v téhle době jedinečné příležitosti potkat se naživo, tak ten kurz, o kterém mluvím, se koná o víkendu na přelomu července a srpna 31.7. až 1.8.2021 v Praze. A pokud je to něco, co k vám promlouvá, tak se s váma moc ráda uvidím. Mějte krásný den a těším se zase na viděnou.